Čau Šulí, jak to jede? A kde seš? Jo, tak to nevím. Tak to je dobrý. Někde vlastně. Já ho rovna nemám. Tak jsme byli málem svědkem utonutí kajakáře. Ale žije, je to dobrý. Litovelské pomoraví, všude voní medvědí předčesnek. Předčesnek. These sounds lead the way. To se akčně rozseká. Vydrž já. To mám? Na mě. Dobrý, teď to. Já potřebuji ti přehodit. GoPro, stop recording. Bíšťka. Já ti to přenesu. You know, like it was sprayed and then all the flowers were out.